Takže dneska s Lorikou budeme opět s Patíkem. Kde je Patík? Tady je Patík. A Patík mě honí. No tak, ty stroj! Tak to svoje, ale oči. Kde po tebe je? Ne, Patík, nemůžu Romanovi. Kde jsi? Tady. A kde je Patík? Já nevím. Ty to víš, kde jsi, dole nebo nahoře? Úplně na sklepě. O, pytli. Dneska nechceme utéct, ale když najdeme pytel, sebereme ho. Počkej. On mě zabil taky. Já jsem nemohl běhat, takže tady je fér. Kde je Patík? Nevím. Loriko! Co, vrať se. Vrať se! Jo, počkej, tady se budu. Ano. Nebudeme dneska utíkat, prostě jenom to. Loko, já říkám okno. Našel jsem Patíka! To je fakt skvělý. Jdeme. Patíku? Patíku? Třeba bychom se mohli zkamarádit a... Zdraj! A zabijet s ním! Hej, víš, co mě napadlo, Loriko? No? Mě napadlo, že bysme mohli dneska se skamarádit s Patíkem a zabijet s ním. Co ty na to? A šlo by to? Tak se setkáme na spavnu. Pane Patík, budeme kamarádi. Asi ne. Pane Patík, budeme kamarádi. To je velmi těžké. S Patíkem s kamarádi. Ale my to nějak zvládneme určitě, věřím. Jo, Patík bude náš kamarád. Ne. Ne, tak ne. Jinak dneska je den otevřených dveří České televize. Dečka, že jo? To je fakt super, ale mě to tu ty věci nezajímá. Ale to je. Musíme přijít. Chceme s kamarádit s Patíkem. Chceme kamarádit s Patíkem. Pane Patík, budeme kamarádi! Pane Patík, budeme kamarádi! Pane Patík, škoda!
pan Patík, byli bychom nejlepší kamarádi. Zabil tě. Na mě ne. Ale budeme kamarádi s ním. Pane Patík, tentokrát se setkáme. Tebe oholil, on tě oholil. On tě oholil. Já se kouknu, kde je Patík. Pane Patík! Zabil tě? Zabil tě, Patík, kde jsi? No? Lori, kde jsi? Tak víš, že on mě zabil. A teď jde po ní. No ještě mi sedmi. Ještě mu tam jsem začala. Mě tam mám začala. Po mě jde pan Patík. Pane Patík. No, nejsem si 100% jistá, jestli jde zrovna po tobě, ale dobře. Po mně! Ne, ne po mně! Ne! Kde jsi? Dobrý! Jdu po mně! Už po mně. Jde po mně. Jsi si úplně 100% nejistý, že jako jde po tobě. Už ne. Jde po mně. Hej, jak mě zabil stárky, z dálky, to mě buknu. Pane Patík, budeme kamarádi. Já se kouknu, kde je Patík. Patík je ve sklepě. Patík je tady. Kde? Mám oko. Jde po tobě. Nevíš, kde je Patík? Ne, ale vím, kde jsem já. No já taky vím, kde jsem, ale... A už vím, kde je Patík, už vím, kde je Patík. No ne, zlej Patík, už tě nevím. Já si to dám... bez dveří. Jak jako bez dveří? Já jsem se sekl! Pane Patí! Kde je Patík? Kde je Patík? Já nevím. To bude návrh ve sklepě.
Rybance nemůže, že jo? Nemůže. Dobré.